Psal mě tady Agraelus z jeho kanálu Agraelus Reakce, to je jeho druhý kanál, to je vlastně youtuber, co má 600-700 tisíc odběratelů. Další otázka. Kolik měsíčně vyděláváš by Academy Merch YouTube? Zdar a sílu, přátelé, doufám, že se máte skvěle, minimálně stejně skvěle jako já, protože já jsem na Hanáckých stezkách, mám nachystaný svůj e-bike Norcoside 2 LT a čeká mě super poježdění dneska při pátku. Dnešní video bude ve stylu Q&A, to znamená, že v minulém videu jste mi do komentářů psali otázky a já na ně dneska budu odpovídat. Sešla se obrovská parta otázek, díky moc všem, kteří jste si napsali něco, co byste chtěli třeba ode mě vědět. Já jsem z těch otázek vybral určitý množství a dneska se vlastně budeme těma otázkama prodírat a budu vám na ně odpovídat, takže by to mohlo být docela zajímavý, si myslím, a sám jsem zvědavý, co ze mě vypadne za moudra. Aby to bylo trošku zajímavý, tak jsem si vymyslel, že vlastně na ty otázky vždycky budu odpovídat při stoupání nahoru na start trailu a pak během toho videa, nevím, jestli to vyjde dvakrát nebo třikrát, si to až zešredíme dolů a vždycky potom po cestě na vrch na tom stoupáku, tak budu mít vytáhnutý mobil a budeme vlastně procházet otázky a budou přicházet i odpovědi, takže já si myslím, že jsme všichni ready. A pojďte se mnou vyrazit do akce. Dávej, Damex! Já jsem si to tady nachystal, abych to měl hezky při ruce. A jsem sám zvědavej, jak to bude dneska probíhat. Takže nejlepší bude to zjistit. Takže vyrazíme rovnou do pedálu. Takže přátelé, Hanácké stezky. Předpokládám, že mnoho z vás zaznamenalo, že jsme tady s Ondřejem stavili náš trail. Doporučuji všem návštěvu. A tak teď jsem na stoupacím trailu. Vytahuji mobil a jdem teda rozjet tady tyhle ty otázky. Takže Ondra se ptá, jak ses dostal k tomu, že jsi založil tenhle kanál a začal natáčet videa? Nevadí to Ondřejovi, že jedeš takhle solo? Díky za otázku. Samozřejmě Ondřejovi to nevadí. Je to takový můj vedlejší projekt, Bike O'Clock. A aktivity spojené s Bike O'Clock jsou naprostá priorita jak mých, tak Ondřejových aktivit. Soustředím se na to na 100% a jedeme tam vlastně, Bike O'Clock není jenom YouTube kanál, je tam mnoho vlastně aspektů toho projektu, jezdíme shows, máme spolupráce různý, máme nějaký další společný online i offline projekty a vlastně makáme na tom hodně tvrdě a je to vlastně naše hlavní věc, když to tadyhle YouTubeový kanál Damex je taková jako vedlejší věc, která vyšla z toho, že mě to strašně baví tvořit a říkal jsem si, že by bylo zajímavý, pokud by byla poptávka a zájem, tak dělat takový trošku experimentálnější videa, trošku vlastně jiný styl, než děláme na Bike O'Clock YouTubeovým kanálu. Ta poptávka asi je, protože ty dosahy těch videí jsou skvělý a strašně moc děkuju všem, kteří koukáte a rozhodně budu pokračovat. Takže tak no, takže samozřejmě Ondřej si jede svoje a jsme s ním úplně v poho, protože vlastně 100% fokus je na Bike O'Clock i ode mě, i od Ondřeje, takže pohoda jazz a tadyhle YouTubeový kanál Damex je taková vedlejší pohodová záležitost. Tak, psal mě tady Agraelus z jeho kanálu Agraelus Reakce, to je jeho druhý kanál, to je vlastně YouTuber, co má 600-700 tisíc odběratelů, takže tímto zdravím. On psal mě, jakou používám helmu, tak jsem mu psal, že je to Kratony Allset Pro. Poděkoval za odpověď. Zdravím Agraeluse, jestli se koukáš, tak super. Jestli jsi i biker, tak ještě totální pecka. Jestli je to jenom někdo z tvého týmu, který se snaží jako dělat trafik, tak i tak zdravím, ale potěšilo mě to Agraelus. Sice je to jiný žánr, hraje videohry, ale vybudovat tak obrovský kanál jako respekt. Další otázka bude Tomáš Dvorok. Otázka Q&A, jak dlouho jezdíš na kole? Jezdím od roku 2005, pamatuju si tě ještě ze starých Sportlifeů a z Dirtbikeru. Díky za otázku, jezdím na kole strašně dlouho. Podle mě někdo vůbec nemůže chápat jako dobu, kterou jezdím na kole. Začal jsem ve svých zhruba 7 letech jako malý špunt s bike trialem a je to už určitě přes 30 let. Kolem toho roku 2005, jak tadyhle Tomáš píše, tak to byla super doba, kdy vlastně zhruba po 10 letech závodění v bike trialu, když jsem se dostal na určitý level, tak jsem vlastně přešel na freestyle MTB. To byla disciplína, která v tu dobu vznikala a byly to super časy, no. Časopis Dirtbiker, akce Sportlife, perfektní kontesty a byla to nádherná doba. A bylo to super, takže mám radost v tom, že
si tyhle ty super časy pamatuješ? Těch otázek bylo v komentech 145, tuším, tam bylo otázek. To je přepal totální, strašně moc díky všem, že jste se ptali. Tak uvidíme, kolik to zvládneme. Takže jsme na startu tadyhle na Hanáckých stezkách. Já bych vyrazil teďka na tu, řekněme, modrý trail, který je takovej víc pohodový, ale strašně zábavný. Tak jo, vyrážíme, přátelé, jsem zvědavý, jestli tady budou nějaký novinky na trati. Wow, pěkný skok hned z kraje. Hele, tady je novinka. Wow, dobře. Tyjo, další nový a skočky, tak to je, to se mi líbí, to mám radost. Kluci, Roman Hájek a parta kolem Hanáckých stezek tady velice pracně maká. Pořád ty hanácký stezky nějak upravujou, ladijou. Obrovský respekt vám všem, kluci a holky. Je to totiž skvělý trail centrum. A my se tady kapouštíme na modrou variantu. Ale tady je takovej jumpík malej. Tady je přes cesták. Je to tady v lese docela navlhlý. Celá jsem cítil, jak trošku ukluzuje přední kolo. Jo, jo, jo. Ty vogo, tak jako já musím říct, že jsem úplně nadšený z těch novinek, co tam byly nahoře. Tak, někde bude dřevěný fanbox, jasně. Velice čučavá překážka. Ale to byla taky novinka, tadyhle je novej, nebo starší lavice, ale nově šejplá. Jop. Teďka bude takový corner, jestli se nemýlím, jasně. Rup. Ty vogo. Jo. Tak to bylo skvělý. A my jsme dole, jdem zjistit, jestli teda bude fungovat ten princip toho, že na stoupacím trailu se budu věnovat těm otázkám. Takže další, Patrick Klein, pěkný video, tohle video zpívala. Mě by zajímalo, dokud jste to už, pokud jste to už někde neříkali, jak jste to vlastně s Ondrem dali dohromady, nebo kde jste se poznali a tak, děkuji za odpověď. Díky moc, Patriku, za hezkou otázku. S Ondrišem jsme se poznali, podle mě je to zhruba 6 let zpátky. Náš společný kamarád Vaša Kolář, tak s ním se znám odmala, protože jsme oba dva vyrůstali v bike trialu. On byl vždycky o těch 5-6 let mladší zhruba. A potkávali jsme se dlouhý léta na závodech, na trénincích, byli jsme spolu i v Japonsku na mistrovství světa. No a s Vašou jsem si před zhruba těma 6 rokama jsme si domluvili společný pojezd, trénink v trialové hale v Olmiku. On přijel s Ondrisem, se kterým vlastně dlouhý léta vlastně pekl. Ondris byl zase takový mladšího parťák, se kterým točili videa, podnikali různý jako tréninky a tak, jezdili závody. No a tak jsme se takhle ve třech všichni sešli vlastně v hale bike trialové v Olmiku a užili jsme si úplně bombastické ježdění a od té doby to takhle pečeme. Takže pak vlastně nějakých pár měsíců na to přišel nápad na vznik Bike Oklo, kdy jsme to vlastně rozjeli dohromady ve třech i s Vaškem. A poté, co Vašek pak si šel svoji solo cestu, tak jsme s Ondrisem vlastně utvořili tohle duo, který takhle znáte teďka. A jsme všichni vlastně takhle ve třech hrozní kámoši. Je to totiž hodně o tom, že máme společný smysl, stejný smysl pro humor zhruba, takže. Pavel, hrej se mnou, píše. Nechcete někdy natočit společně s Vašou Kolářem video čistě na trialových kolech, ne na street trialových? Ale asi ne, protože na trialový kolo mě vůbec neláká. Teďka jsou to opravdu velice specifické mašiny a moc mě to na tom nebaví, takže nevím, nikdy neříkej nikdy, ale asi úplně jako čistě trial ne, naopak street trial, to je prostě pecka a tam, když se sejdem s Vašou a Ondrisem na street trialech, tak to jako jsou pecky. Další bude moje otázky, klidně si vyber jen jednu. Od Tibor29. Jaký byl nejtěžší trik, který ses kdy naučil a jak dlouho ti trvalo ho zvládnout?
Tak to je jedna ze tří otázek, vyberu teda tuhle. Takže nejtěžší trik asi bych řekl, že to musel být asi backflip tail whip, což vlastně v dobách, kdy já jsem jezdil freestyle a dejme tomu někde kolem toho roku 2010-2012 jsem byl na nějakým jako píku, nebo a už se to z toho začala vlastně stávat jako velký sport, velká disciplína, už ty výkony šly jako prudce na vrch, tak jsem tak nějak jako na jednu sezonu natrénoval backflip tail whip. Podle mě to trvalo i dlouho, třeba rok jsem to trénoval do molitanu tak nějak a pak jsem to párkrát poslal, někdy jsem u toho hodil tlamu, párkrát i na závodech jsem to odjel v Ústí nad Orlicí na FFT slopestyle, podle mě jsem to odjel na posledním skoku, který měl tehdy takových 8-9 metrů a tak to bylo pěkný. Pak vlastně kvůli zraněním různým a tak a pak přechodu ke street trialu, tak už jsem se do backflip tail whipu moc nepouštěl, ale mám to pořád v plánu, chtěl bych to ten trik obnovit, chtěl jsem to asi obnovit letos, kvůli vlastně zranění kolene, tak si myslím, že to možná odsunu buď jako na podzim, nějaký jako fázi učení, nebo možná na příští rok. Samozřejmě ve světě borci teďka už dávají flip double whipy docela jako běžně na horských kolech, samozřejmě ten level je úplně jinde. Kobek 36. Tak by mě zajímalo, co si myslíš o kolech Ghost nebo Pels. Ghost, super krásný kola, jako velká kvalita, samozřejmě Tomáš Slavík na nich lítá, jsou moc pěkný, mají výborný modely, mega kvalita, mega pěkný kola, líbí se mi. Pels je značka, která teďka prochází docela jako znovu zrozením, takže těm fandím, taky to nevypadá vůbec špatně. Ahoj, moje otázka, přijdete s Ondrou někdy do Bratislavy? Myslím, že máte vela fanušikov a i ze Slovenska. Určitě. Určitě, Slovensko bohužel kromě Kálnice trošku se nám teďka v rámci Bike O'Clock vyhýbalo, ale určitě se tam chystáme i na nějaký, dejme tomu streetovější pojezd, nějaký urban freeride, i nějaký bikeparky jiný kromě Kálnice. Mimochodem o víkendu 2. až 3. vlastně, nebo 2. a 3. června, což je příští víkend, tak budeme v Kálnici na Bikefestu, budeme tam mít v pátek show ve 4 hodiny, takže tímto všechny zveme, přijďte se podívat na naší show, bude to bomba, pokud někdo nebyl v Kálnici na Bikefestu, tak rozhodně si tam udělejte vejlet, je to neuvěřitelná akce světových parametrů. A my jsme zase zpátky nahoře a vyrážíme na trail, dáme si teďka červenou verzi. Takže vyrážíme opět, tady ten začátek si teďka trošku jako budu snažit ještě víc užit, protože to teďka už trošku i znám, po tom minulým průjezdu, skvělý tyhle. Taká trefovačka, hop, moc dobrý. Tady je to vlastně taková rovinka, ale kluci to perfektně jako udělali, že ačkoliv je to rovinka, tak je to i jako zábavně namotaný a superovka. No a vlastně za chvilku budeme na té křižovatce a teďka se vydáme tadyhle do pravíčka. A vyrážíme tudíž na červený trailík. To, teď jsou pak i nějaký skoky, kde je jumpovací pasáž. Jo, tablíček. Tak, trefovačka, další. Hop, odpal. Za chvilku budeme projíždět kolem Bike O'Clock Liney. Já se tady s dovolením zastavím, jenom to mrknout. Naše Bike O'Clock Line. Jo, takže ona se nachází tadyhle zhruba uprostřed červeného trailu. Trail pokračuje tam. A tadyhle vpravo je naše Bike O'Clock Line, se kterou jsme si užili strašně moc srandy. Takže já bych pokračoval červeným trailem a v rámci tohohle videa si to asi ještě projedu aj tady tu naši Bike O'Clockovku. Wow. Tak tady je to trošku technika, tady je dropík. Jo, teď jsem to málem poslal jako do stromu, teď jsem šel taky trošku naslepo, protože to tady úplně moc neznám. No. Jako určitě jsem to samozřejmě někdy jel, ale jednotlivé překážky si vůbec nepamatuju. Ale je to super a jiná průjezd na oči. Musím říct, že skvělý. Yes, krásná práce, červený trail taky mega zábavný.
Přátelé, pokud se vám zatím tohle video líbí a tady ten koncept nebo ten styl, co jsem si vymyslel, že nahoru čtu otázky, odpovídám a dolů jedem pilu, a tak hoďte nějaký lajky. A pokud neodebíráte tenhle ten kanál, tak klidně hoďte odběr, protože každý týden tady pálím nějaký video. Většinou objevujeme nějaký města, občas nějaké povídání a tak. A mám ještě to hodně vlastně namyšlenýho a obrovský vlastně věci, obrovský plány do budoucna. Takže dávejte odběr a my se jdem pustit do dalších otázek. Takže další otázka, Martin Komárek. Zaslechl jsem, že budete mít v létě z Bike O'Clock akci ve Františkových Lázních. Je to pravda? To si myslím, že není pravda, nechci teďka kecat, ale myslím si, že úplně ne. Tohle to radši prověřím a dá se někde najít váš harmonogram, vaši akci. Harmonogram budeme vydávat hnedka teďka, buď o víkendu ještě, anebo zítra, po víkendu v pondělí na našem webu www.bikeoclock.cz, kde dáme vlastně soupis akcí, kde nás můžete vidět. Začínáme v Kálnici, teďka příští víkend a potom vlastně ten červen bude docela napchaný akcema. Takže díky za otázku. Další otázka, Marek Potancok. Jak dlouho jezdíš a jak dlouho ještě plánuješ pokračovat v ježdění na bajku? Jezdím obrovský množství let, přes 30 let asi. Jak dlouho hodlám pokračovat? Do konce života, úplně až mi bude přes 100 let, tak si pořád prostě jezdím, mě to strašně baví. Úled je, že mě to baví prostě to ježdění čím dál víc, tak já budu bohužel muset jezdit až budu prostě totální 100letej freerider a chtěl bych být první devadesátník, který odjede backflip na kole. Trošku osobní otázka od... Jo, díky moc Markovi za otázku. Trošku osobní otázka od Docanek. Odkud pocházíš? Nebo on jako píše, trošku osobní otázka. Odkud pocházíš? Damian nezní moc česky, to teda nezní. Hádám, že Balkán, pokud se pletu, tak se moc omlouvám. Díky moc. Jo, takže díky Docánek, máš pravdu. Mé kořeny jsou na Balkáně, můj táta je Srb, mamka je Češka, já sám jsem se narodil v Černé hoře, tehdy to byla ještě Jugoslávie, pak se to rozpadalo. Vlastně Podgorica, hlavní město Černé hory, je mé rodiště. Do svých 6 let jsem, přátelé, žil v Černé hoře v městečku Bar, což je přístav u moře, u Jadranského moře v Černé hoře. Pak v 6 letech plus minus jsme se s našimi odstěhovali sem do Česka. Takže já jsem v podstatě člověk, který absolutně vyžaduje pro svůj život moře, přímořský podnebí, a proto přes tady českou zimu mám trošku problémy sám za sebou, protože prostě já tu energii moře a teplej vánek mořský potřebuju a trošku s tím tady bojuju. No. Díky za odpověď, super, plánujete v létě zase nějaký edity jako třeba Barcelona? Myslím si, že v létě asi úplně ne, ale spíš budeme mít trošku jako jiný projekty, které budou dokumentovány, nebudou to přímo edity, ale bude to něco velice zajímavého. A nějaký edit teoreticky by mohl přijít třeba zase na podzim. Záleží na čase, záleží na stavu zranění a tak dále, ale přes léto máme jakoby trošku jiný nápady na videoprojekty. Další otázka, Milan Cichra. Čau Dájo, jaké je tvoje nejoblíbenější jídlo, co říkáš na další kanadskou značku Rocky Mountain? Moje nejoblíbenější jídlo, jsem blázen do těstovin na jakýkoliv způsob, miluju těstoviny. A co se týče značky Rocky Mountain, tak jako myslím si, že to hodně dobrá značka, pěkný kola, ale nejezdil jsem na žádným z nich. Další, Dayton 1100, dík za video, těším se na Q&A. Dost mě zajímá, proč když robíte triky a skoky, vlastně volíte full suspension. Proč ne dirt jumper, jasně. Experti tvrdí, že endurko je dlouhý, že se na tom špatně šlape, blablabla. Bla, bla. A jak zvládáte točit tolik videí a dojíždět do práce. Takže proč volíme endurka? No protože endurka, moderní kola, jsou strašně jako nadupaný kola, na kterých se dá dělat fakt všechno. Street, trial, freestyle, enduro, downhill, prostě jsou strašně, XCčko jsou strašně nabitý, prostě dá se na ní fakt všechno. Můj Norco site, podívej se na to, na webu dole bude určitě odkaz. To je prostě kolo, na kterým fakt jde všechno. Já jsem to podle mě dokázal i v mým editu Hometown Freeride, kde jsem jako dal prostě asi všechny možný styly ježdění do jednoho videa.
Takže ty moderní enduro kola jsou strašně nabitý a není vůbec pravda, že jezdí pomalu do kopce. Jsou fakt jako zmáklí. Samozřejmě na nějaké žilce to jde rychleji, ale ty enduro kola jsou prostě na všechno a člověk nemusí tím pádem řešit 10 kol, ale stačí mu jedno a zvládne na tom úplně všechno. Já dojíždět do práce, točit tolik videí. Práce je, všechny aktivity kolem kola jsou moje práce a Ondrisova. Živíme se tím, není to jenom jako točení a ježdění, je to kolem toho obrovské množství jiné práce. Makám vlastně 7 dní v týdnu, od rána do noci, každý den, už několik let v kuse a budu tak makat furt dál. Je to náročný, ale živí nás to a je to super. Další otázka, Jeremiáš Malý. Kolik měsíčně vyděláváš Bike Academy Merch YouTube? No, tak asi tady nebudu říkat cifru, říká se, a myslím si, že to je dobrý přísloví, nechlup se svým měšcem. Ale jako je to solidní, ale je s tím obrovská spousta práce. Tady tyhle ty tři věci, co jste vyjmenoval, si je jenom jako jedna část vlastně příjmu. Je toho daleko víc, je zatím daleko víc práce a je toho strašně moc, ale dá se tím jako uživit, plus prostě nějaký investování do nějakých věcí, ať už se dá prostě jako do budoucna to nějak využít, tak tady tahle ta neustála šichta non-stop. Takže tak no. Díky za otázku. Další. Adam to. Jaký máš cíl? Můj cíl je, abych si na kole užíval co nejvíc zábavy, abych měl šťastnou a zdravou rodinu, abych měl skvělý kamarády a abych hlavně se svojí rodinkou a i se svýma parťákama, jako je Ondřejs a další, aby jsme zažívali skvělý vlastně chvíle, na které si budeme do konce života pamatovat. A všechno je to spojené hodně s tím kolem, takže cíle být spokojený prostě se svýma, s lidma, se kterýma seš na stejné vlně. To je prostě důležitý a ti, co nejsou na stejné vlně a jsou třeba jako jinde a třeba to člověka trošku utápí, tak těch je nejlepší se vždycky zbavit a prostě klupovat se jenom těma svýma. Takže to je můj cíl, být prostě spokojený, žít skvělý život. Tak a my jsme teďka zase na startu, trošku se obávám, že dnešní video bude trošku delší. Sjel bych si to teďka zase po červeným trailu a odbočíme i na naší Bike O'Clock Line a projedeme si to tak jako lážo plážo. Dobře, tak jedem. Zase ten skvělý začátek, to mě moc baví. Tejblíček trošku zavipujem, wow, pasáž, jsem to trošku odpálil jako asi až na rovinu. Wow, jo. A jsme u naší lajny. Podíváme se na nějaké otázky. Milo píše. Opět chceme tím video, díky. Má otázka je osobní. Tetování na rukách, co značí? V případě význam. Díky za otázku, tetování. Mám nějaký, váže se to asi ke kultuře, kterou jsem vždycky žil. Hrál jsem dlouho v kapele. Všichni kolem mě vlastně okruh, tak byli hodně tetovaní lidi, mě se to vždycky líbilo, takže mám poměrně dost tetovaček. Není tam žádný extra hluboký význam, jsou to spíš věci, které se mi vždycky líbily. Nějakých pár jako nějakých věcí, jako co mají význam, třeba ty kytara a tak, jako jsou, ale jinak jsou to spíš prostě pěkný obrázky. Baví mě to, líbí se mi to, dlouho jsem nebyl, můj tatér, který mi dělal vlastně všechno, tak je skvělý umělec a třeba někdy něco doladíme, uvidíme. Takže já jsem si tady trošku couvl, aby jsme se hezky rozjeli na tu naši lajnu. Tak jdem na věc, Bike O'Clock Line, jsem rád, že jsem tu na skakovák. Spina, tadyhle zavřená klopenica, průskok mezi skokama, kamenolom ve formě. Pecka, tady je to trošku teďka mokrý, průjezd pod centrifugou. Tak co, skočíme? Oh. Ty vole, ježiši. Tak jo, já jsem to trošku nedomyslel, posílačka tady do toho až druhého dopadu a tady mě to málem vyškolil. Tak, otázky, přátelé. Tilo, plánuješ někdy natočit i na Slovensku? Určitě Slovensko, samozřejmě i v rámci Bike O'Clock, i v rámci našeho bádání plánuju. Jachy Maděr, jak se poznal s Ondrisem, co vás vedlo k tomu založit si kanál? Vaše videa mě moc baví, díky moc. Už jsem to říkal přes Vaška a ve třech, já, Vašek, Ondris, z nás tehdy napadlo, podle mě to už 5 let, možná něco víc nebo míň,
tak jsme založili společný projekt Bike O'Clock, YouTubeový kanál, a jedeme si Bike O'Clocku doteď. Má Štěpán Bondra. Máš nějakou fintu, jak překonávat strach z nějakých skoků? Hele, určitě strach vždycky překonávám, hlavně jako poctivým tréninkem. Nikdy se nepouštím do nějakých nesmyslů. Když to necítím, tak se na to radši vybodnu a potrénuju si pár dní, až pak se to vydám, a někdy samozřejmě nějaká hecovačka. Proběhne to určitě, ale většinou ty hecovačky jsou věci, o kterých jako si jako tuším, že by to mohlo dopadnout dobře a že bych se třeba u toho nezranil. No. Takže strašně důležitý, aby se člověk udržel vlastně při životě. Tak poslouchat svý tělo, poslouchat instinkt. Občas samozřejmě něco hecnout, ale spíš ten strach překonávat tréninkem. Bike Enjoyer. Mám otázku, jestli si někdy s Ondřejem pohádal a chtěli ukončit Bike O'Clock. Nepohádali. Fungujeme skvěle, myslím si, že si perfektně rozumíme. Nějaký tu a tam třeba nějaký trošku stav napětí z nějakého důvodu, kdy je někdo třeba přetížený a tak může být, ale si myslím, že jsme dost jako rozumní oba dva lidi, máme stejný cíl. Bike O'Clock je naše srdcovka, milujeme to, milujeme ježdění na kole, takže prostě tak fungujeme jako perfektně, fungujeme hodně, už i dlouho, a máme toho hodně společného, společných aktivit, práce, ježdění a projektů, a určitě jsme nikdy ukončit Bike O'Clock nechtěli, to se stane nejdřív tak za 1000 let, asi vůbec, a jedeme prostě s Ondřejem, a myslím si, že jsem měl štěstí, že jsem natrefil na takhle perfektního jako parťáka. Štěpán Blahušek, jaké je tvoje vysněné kolo? Moje vysněné kolo je můj Norco Side C2 vytuněná, to je fakt úlet. A jinak všechny moje kola jsou vysněné, i tady tohle ten můj e-bike, i striťák, i dirťák, všechno jsou to prostě super bajky. Ale ta jednička je Norco Side C2. Kdy pojedete do Kálnice? Do Kálnice jedeme, už jsem říkal, 2. a 3. Teďka příští víkend tam budeme, v pátek ve 4 bude show, Bike O'Clock show, jděte se na to, bude to super. Máš děti, případně vedeš je ke kolu? Mají ho rádi. Mám fantastickou dcerku Elišku, 4letá holčička. Je bombastická. S přítelkyní, s Kristinkou, jsme na ní strašně moc hrdí. Sice úplně jako na kolo, úplně tam vlohy jsme zatím neviděli. Lítá si spíš na odrážedlech, kolbrndách, na skateu jí to docela dají, baví, ale hlavně tančí, zpívá, komanduje, takže jako nechci to hrnout jako na sílu, prostě na kolo, ale je bombastická, je pohybově nadaná, když spíš na ty estetické věci, je to super, takže Eliška 4letá, totální můj banger. Proč nejazdíte downhill, alebo jezdili? Ano, jezdil jsem, když mi bylo kolem, nevím, 16-17 let, tak jsem dal, myslím, že 2 sezóny downhillu. Jezdil jsem v týmu, bylo to super, ale není to úplně. Vždycky jsem byl spíš takový technický rider v lese, v palbě, mezi stromama. Se trošku bojím a nemám na to ani vytrénovanou techniku. Takže spíš se cítím na tom skákání, jibovačkám, streetu a freestylu. Ahoj, Damek, si zajímalo by mě, kde bereš tolik peněz na ty drahé kola. Mám skvělý sponzory, partnery, se kterými vlastně spolupracujeme. A tím mě zásobují momentálně, vlastně jsem ambasador mojekolo.cz, jsem ambasador značky Norco, mám špičkový vybavení, kola snu, a jsem za to strašně vděčný. Co máš vystudované, alebo máš výšku? Mám vystudovaný PhD, jsem doktor kinantropologie, což zní docela jako zajímavě, ale vystudoval jsem sportovní fakultu, vlastně FSPS, Fakulta sportovních studií v Brně. Po magistrovi jsem šel normálně na doktorský studium. Dodělal jsem to PhD, obor kinantropologie, skvělý, strašně mě to bavilo, obohatilo mě to. Potkal jsem skvělý, inspirativní lidi, zažil jsem neuvěřitelné věci, třeba přednášet, já nevím, v Chorvatsku nebo v Maďarsku, na konferenci v angličtině a podobně jako úlety, takže bylo to boží. Tak, vyjedem si ještě nahoru. Lost Láďa píše, máš přítelkyni? Pěkný videjko, díky moc, Lost Láďo. Přítelkyni mám, moji Kristinku, jsme spolu 11 let, je to nejlepší baba, jakou jsem si mohl přát, máme spolu 4letou dcerku a je to skvělý, určitě z ní bude i v budoucnu moje manželka. Kolko bajkov dokopy máš? Tak to je záludná otázka. Podle mě takových 7 jako bajků, jako fakt takovýhle jako raket, plus pak nějaký třeba dětský kolo Hellspells, jo, vanu a peklostroje a takovýhle nebudu počítat, ale hlavní kola jsou enduro, e-bike, street trialový kolo, dirtový kolo,
mám tam i trail bike plus třeba Suron. Takže jako, tak jako pět hlavních, no, bych řekl. Proč zrovna značka Norco? Protože jako Norco přišla ta možnost vlastně být ambasador této značky. Já to miluju, protože je to moje srdcovka. Když jsem jezdil kolem 15, jsem začal fušovat do horských kol streetu freestylu, tak Norco byla kultovka kanadská, jezdil za to Ryan Leach a od té doby jsem tu značku vždycky miloval, protože Ryan Leach byl jeden z mých hrdinů. A po mnoha letech jsem se stal ambasadorem značky Norco. Nejenom, že to je nejlepší, nebo jedna z nejlepších značek na světě, ale je to i moje srdcovka vlastně od doby, kdy jsem totálně propadl kolům. Mohu se zeptat, máš jinou práci, nebo si věnuješ na YouTube? YouTube je jenom... jo, Vuky Benda, díky za otázku. YouTube je jenom malej zlomek vlastně mých aktivit biznisových, které se týkají kola, je to, nevím, pětina, šestina jenom jako nálože pracovní i finanční, takže práci YouTube je jedna z, jako je to srdcová záležitost, miluju to, ale to je jenom jedna malá část té skládačky, díky které vlastně se můžu živit aktivitama kolem kol. Hoši a holky, jsme na konci našeho videa, díky moc, že jste se koukali, díky všem za super otázky. Já jsem si to moc užil, doufám, že tady ten výběr otázek, který jsem vybral, byl OK i pro vás, že jste si něco dozvěděli zajímavého. To video je asi trošku delší, za to se omlouvám, ale prostě byl to velký objem a i tak jsem stihl jenom zlomek jakoby otázek. Takže díky moc za to, že jste psali, díky moc, že se koukáte na tyhle ty videa na mým YouTubeovým kanále Damex, mě to strašně moc baví s váma i takhle jako komunikovat a je to super, podívejte se, tak je krásně. Příští víkend jsme v Kálnici, potom na našem webu bude vyvěšený vlastně harmonogram akcí, kde nás vždycky budete moc vidět i s merch stánkem, bude tam vždycky i naše show a tak dále. Bude toho v červnu hodně a jinak pokračujeme samozřejmě jak s YouTube kanálem Bike O'Clock, kde vás už zítra čeká další video a tak budeme pokračovat i tadyhle s YouTube kanálem Damex, takže pokud jste tady v tom se mnou, tak vám strašně moc děkuju, všechny vás zdravím, užívejte, jděte si zajezdit, je krásně, tenhle ten víkend bude bombastický. Mějte se parádně a vidíme se příští týden. Dávej, Damex!